Raz, dva. Budeme se bavit o závislosti na psychiatrických lécích. Za prvé, když psychiatr nám vysadí léky, tak nám dá nějaký harmonogram a postupně budeme vysazovat léky, nebo nám dá nové léky. A to znamená, že náš stabilizovaný stav se zlepšil a nepotřebujeme brát tolik léků, ale můžeme jich brát míň. OK. Za druhé, když bez vědomí psychiatra vysadíme léky, tak se náš zdravotní stav zhorší a ze stabilizovaného se stane hospitalizovaný. Za třetí, může být blud, který nám řekne, že jsme zdraví, že léky brát nemusíme a z ničeho nic se ti zhroutí svět, shit, je mi zle, nastupuje halucinace, mozek nechce do práce a tak dál. Takže buď stabilizovaný nebo hospitalizovaný, komunikuj se svým psychiatrem. Zbytek já tobě. Čau.